Takže čau, jsem zpět a vítám vás u nové série. O této sérii jsem se dřív už zmiňoval, a to ve videu Nový rok si žádá nové změny, a to komentování různých článků na internetu. Tenhle nápad vlastně není můj, ale skopíroval jsem ho od jednoho youtubera. Jsem svině. A ten s tou sérií přestal, tak jsem se toho ujmul já. No ale abych to zbytečně neprokecal, pustíme se na věc. Jako první článek, který mě zaujal a pobavil jsem se u něho, byl příspěvek u nejmenovaného člověka, Franka Víze, který šikovně vyscreenoval fotku z Ásku a dal ho na facebookovou stránku Skupina inteligentních lidí. Tam se taky určitě podívejte, jsou tam opravdoví inteligenti. Mladá slečna Týnuška, 12 let, měla v uvozovkách napsat něco o sobě od prvopočátku až do současnosti. Ten neháhala a začala. Jmenují se Týna, neznáš, nesuď. Středník, konec závorky, mezera, středník, konec závorky, mezera, dvojtečka, konec závorky. No tohle ještě šlo, ale pokračovalo to dál. Je mi 12 let a chodím na základní školu. Nestrácel jsem hlavu a pokračoval jsem ve čtení. Píše zde, že celý život je na protože to začalo jejím oživováním v porodnici a následně nedostáním se na Gimpl. Jo, vidíš, neumíš, čož Týnu, tak je to těžký se dostat na jinou školu. Slečna psala dál, že začala kouřit, myslela tím cigarety. Aspoň doufám. Začala kouřit weed a následně se také začala řezat. Au. Potom, že přišlo o svojí a další kokotiny. Co mě ale překvapilo, bylo, že napsala o své babičce, která když uviděla ty rány od nože, začala brečet. A ta holčička si údajně uvědomila svou chybu. Bravo! Bravo, tleskám ti, konečně si to pochopila. Ne, dělám si prdel, ne v další větě napsala, že se řeže dál. No tak si blbá nebo co? No, ale co mě nejvíce pobavilo, byla tato závěrečná věta. Já se omlouvám, abych to neřekl úplně doslovně. Takže to přečtu z papíru. Jeden kluk mi psal, co je špatně a tak, ale pak jsem zjistila, že se mnou chce jen spát. Tak to jsem zatím odmítla, protože ho zatím nemiluju. Ale pak na mě začal být hodný a já už skoro začínám milovat, takže s ním do toho asi půjdu. Ach, ta mladá láska. Kdybych si na to měl udělat svůj vlastní názor, myslím si, že to je právě jeden z těch případů, kde nějaký dotyčný napíše o sobě nějaký sloh a myslí si, že ho budou ostatní litovat. Opak je ale pravdou. A milá slečno, koukám, že s češtinou bojuješ. Proto jsem se pro tebe, výhradně pro tebe, připravil pár triků a návodů. Můžu? Milá Týnuško, 12 let, seznamuji tě se slovníkem spisovné češtiny a z pravidly českého pravopisu. Já vím, stojíte sice moc peněz, asi kolem 400, ale věř, že tyto dvě knihy jsou velice úžasné a pomohou ti. Třeba ti alespoň na jednu knihu přispěje tvůj budoucí kluk. Budete se učit spolu. A to je tak sladký. A holka, jestli ve svých 12 letech budeš pokračovat dál, no tak Pán Bůh nás ochraňuj. Je ale smutný, že tohle to není ojedinělý případ. Tento článek byl velice zajímavý. Divil bych se, kdyby u tohoto článku nebyly žádné komentáře. Ovšem, že byly. Proto jsem si většinu z nich přečetl a rád vám je ukážu. Našel se zde takový, kterého více než ten článek zaujala reklama na Eurojackpot. Potom se tam najednou rozpoutají diskuze o jejich životech. Mezi těmato diskuzema se autor článku raduje, že byl 3krát sdílený. A najdeme tu i rady, které prospějí i v našem životě. Například více učení než hulení. A co si o tom myslíte vy? Napište mi to dolů do komentářů. Pokud se vám můj nápad na novou sérii líbí, dejte k tomu palec nahoru. A jestli ti to hodně zaujalo, nezapomeň video sdílet, ať to vidí strašně moc lidí. A já se s vámi loučím a u dalšího videa čau. První zámek. Od počátku. Jo, od prvopočátku. Čtvrtá chyba a hned chyba ve vyjmenovaném slově. Začala kouřit weed
Například více hulení než učení. To prdele. Abyste viděli, tak toto je můj stativ. Tadyhle, takhle mám mobil. Takhle tady je můj stativ a tadyhle pod tím je můj scénář. Tadyhle mám můj bike a tamhle je ten slibovaný rybníček. Und das Küken piept, das kleine Küken piept, das kleine Küken piept, das kleine Küken